Kuželkářský oddíl v Prušánkách je nejmladším oddílem v okresech Hodonín a Břeclav. Jedním z prvních prušáneckých sportovních nadšenců byl pan Stanislav Zálešák, který byl u samotného zrodu a byl také prvním předsedou oddílu. A právě po něm se jmenuje memoriál, na který už šestým rokem zvou zdejší kuželkáři své sportovní přátele. Stanislav Zálešák byl vlastně můj otec, který tady jak kdyby kuželkářský oddíl založil. Hrávali to tady v JZD amatérsky, jako zaměstnanci JZD Prušánky. A otec to dal do té úrovně, že se založila soutěž, postavila se kuželna a vlastně od té doby to tady tak funguje. Letošní ročník turnaje začal 20. července. Na dvou dráhách se během 3 týdnů vystřídalo 123 dvojic. Někteří hráči hned několikrát. Děti a mladiství do 18 let měli startovné zdarma a tak toho patřičně využili. Přesto převažovali dospělí. Je to turnaj jak pro registrované, tak pro amatéry. Snažíme se obecně zvolit co nejvíc lidí z celé republiky. A máme to vloženě spojené ještě s tím, že se snažíme ti, co sem dojedou zdaleka, aby relativně navštívili ještě další akce, co jsou v Prušánkách. Třeba dneska to jsou hasičské závody, minulý rok to bylo třeba Hody. Hraje se na 100 hodů združených ve dvojici s kamarádem nebo se spoluhráčem a relativně každý může hrát kolikrát chce, ale pokaždé s jinším spoluhráčem. Kdy se to vyhodnocuje, potažmo, kdy ti lidé převezmou si výhru? A skončí soutěž, zhodnotím, ozvu se a musím jim to odvést všechno. Během 6 let si turnaj získal oblibu nejen u nás. Navštěvují ho také kuželkáři z Rakouska nebo Slovenska. Někteří z nich hrají dokonce nejvyšší třídu. Z toho Rakouska, Maďarska, ze Slovenska se jedná i o reprezentaci daných zemí. Jo, a jsou to od nás z republiky, jsou to hráči, kteří vlastně hrají nejvyšší prvoligové soutěže. Z amatérů, vyloženě tady z Prušánek, jich se mi chodí docela dost a i z okolí, z okolních jako kuželkářských destinací. Venujem se tomu asi od 18 rokov, čiže nějakých 20 rokov se tomu venujem a profesionálně 11. sezónu jsem v Podbrezovej. Podbrezová je vlastně majster Slovenska už 15 rokov za sebou a hrám za tento klub 11 rokov, ako som spomínal. A oni hrajú vlastně všetky najvyššie súťaže, Ligu majstrov, Svetový pohár a Ligu Slovensku. V tomto týme som 11-krát majster Slovenska a Ligu majstrov sme vyhrali dvakrát a Svetový pohár sme vyhrali 1-krát. Tak aj na takýchto turnajoch príde veľa kvalitných hráčov v Čechách. Vlastne vidím, že tie výkony sú veľmi pekné, to bude problém prekonať aj pre mňa. Kolik vás tady dnes je? 7. V táboře hrajete jakou soutěž? Hrajeme druhou kuželkářskou ligu skupiny A. Teď jsme tady 3. rokem, my sem a oni jezdí k nám do tábora vždycky. V Prušánkách se kuželky hrají hned na několika úrovních. Pro tu nejvyšší, 3. ligu, by ale místní potřebovali větší zázemí. A družstvo hraje už 2 roky třetí nejvyšší soutěž z republice, což je 3. liga. Pak tady mám Bčko a Cčko, ty hrají krajský přebor a máme tady vlastně dvě dorostenecké družstva, které tento rok vlastně budou hrávat po první spolu jako dvě družstva a taky hrají krajský přebor. Momentálně hrají v Rakousku, postoupili jsme do nejvyšší rakouské soutěže do Superligy. A tady v Prušánkách se vám hraje jak? No, hraje se nám tady dobře jako všem, ale byli bychom rádi, kdyby konečně tady byla postavená nová 4. dráha. Prušánecká kuželna je celoročně hodně vytížená. Mezi místními patří k vyhledávanému druhu sportu, zábavy a odpočinku. Další akcí, která začne zanedlouho, je turnaj o pohár starosty obce.